Tak dál k tomu nápoji, pivo nebo víno? Bych možná řekl, že spíš zmrzlina. Z legrace se říká, že pán Bůh je vysoko, papež daleko. V neděli, kdy se to počítalo, bylo nejvíc dětí do 1 roku. Jo. A za vás takhle z té praxe, ani když jste třeba porušil to mlčenlivost, nebo jak je to? Zpovědí tajemství, to se tak. Co mně přijde na vás nejvíc fascinující, je to, kolik lidí i mimo tu víru vy dokážete oslovit. Takže za 5 let Znojmo bude čekat velká změna. Ahoj, já jsem Jakub. Ahoj, já jsem Filip. Zajímavé osobnosti, politická témata, která hýbou Znojmem. Víno, humor a nadsázka. To jsou hlavní body našeho podcastu Na 2 deci, který právě posloucháte. Dobrý den, posluchači. Od mikrofonu vás zdraví Filip A Jakub. A je mi velkou ctí představit našeho dnešního hosta, kterým je pan magistr Jindřich Bartoš. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste to k nám neměl moc daleko, musím říct. To je jenom dobře. Já bych na úvod teda ještě nám nalil deci, protože jsme v pořadu podcastu Na 2 deci, tak začneme s tím deci. Jak to máte vy s vínem? Dáte si někdy občas skleničku, jestli ano, tak radši bílé nebo červené, suší nebo sladší? Tak já tomu moc nedám, ale někdy taky si skleničku dám spíš bílé a sladší. Bílé a sladší. Proč ne? Tak na zdraví. Na zdraví. Já tedy prozradím, že dneska jsem vybíral já. Neexperimentoval jsem, zůstal jsem u rýňáku. Tentokrát od Znovínu z Dívčích vrchů, rok 2023. VOCčková edice řada. Tak jdeme na to. Super. Pane Bartoši, kdybychom teď odložili váš titul, vaše profesi a tak dál, jak byste se prostě vy jako Jindřich Bartoš posluchačům představil, ať už to třeba věkově a tak? No, mám-li to říct tady tak nějak přirozeně lidsky, tak bych řekl, že když už je mi 70, tak si připadám jako takový odrostlý kluk, který pořád trochu nejistý. Někdy možná trošku naivní. No tak. To je, myslím, jako, že dobře, jenom dobře, jako nebrat život moc vážně. Co jsou vaše největší koníčky? Největší koníčky, já bych řekl, že celé to mé povolání je takový, se mi to teda tak zdařilo, že je to taky, bych řekl, můj koníček, že všechno, co k tomu patří, tak tam jako dělám rád. Takže se takový hobbyholik se tomu říká, že workoholici ti tak jako jenom pracují, ale ten hobbyholik má tu práci ještě i jako rád, že ho prostě těší to, že ji může dělat, ale dělá ji pořád hrozně moc. Takže to by vás tak vystihovalo. Já bych teda posluchačům jenom přiblížil, kdo pana Bartoše neznáte, tak jestli to říkám správně, tak jste monsignor, jste kněz, pro posluchače, kteří vás neznají. Teď říkáte, že vaše práce, nebo jak jsem nazval zaměstnání, služba, je vaším koníčkem zároveň. A pamatujete si ten okamžik, kdy to bylo poprvé, kdy jste věděl, že toto je to vaše jako poslání? Ta cesta. Kdy to bylo? Jestli to bylo třeba někdy v průběhu střední školy nebo na základní škole ještě, nebo co byl ten moment, jestli si to pamatujete? Asi to nemá takový nějaký přímý moment, nebo není to moje povolání takové nějaké, jak to někdy bývá, plno nějakých přelomů. Spíš, že je to takové, bylo jakési takové pozvolné, přímočaré, protože jsem vyrostl tak v tom prostředí víry a odmala jsem při kostele něco pomáhal a hrál na varhany a tak se to tak postupně nějak jakoby vyvíjelo. Možná když jsem byl malý, tak jsem spíš chtěl být nějakým zahradníkem, ale když jsem se hlásil na střední školu, tak už asi trošku s tím úmyslem, nikomu jsem to neříkal, ale tak jsem na to myslel, že třeba by to mohlo takhle skončit nebo takhle pokračovat. Vy jste z Dačic, říkám správně, ne? Tam jsem se narodil jenom, to byla nemocnice tehdy. Jo, jasně. Kousek z Znojemského okresu, který patřil do Brodských Budějovic. Rozumím. Takže já jsem z Vysočanů Vranovské přehrady tady.
A ta střední škola, ta vás teda směřovala kam? V Moravských Budějovicích. My jsme to tam měli blíž než do Znojma, takže z té Bítovské školy jsme chodili tam. Poté, protože máte magisterský titul, tak jste byl na Vysoké. To byla teologická fakulta, tehdy byla v Litoměřicích. A pak jsem se od vás taky dočetl, že jste byli ještě i na Vojně. No, to bylo samozřejmě. Jaký to bylo? Vy jste byl na té Vojně během těch studií už na vysoké škole? No, to bylo tak tam domluvené, že než skončíme školu, že musíme mít hotovou i vojnu. Obvykle po 2. ročníku to vojáci brali, občas dělali nějaké výjimky, že jo? Takže já jsem ještě s jedním kolegem tam jako zůstal do dalšího a už jsme byli v 5. ročníku a neměli jsme pořád vojnu, takže pan rektor z toho kněžského semináře šel na vojenskou správu, že už sama musí něco udělat, že nemůžeme bez toho skončit. Tak nás dali v takový mimořádný termín 1. ledna, to byly vojenské stavby. Takže jsme dělali takový přijímač v lednu a potom jsem byl prostě 2 roky u těch vojenských staveb. Kde jste byl? Já jsem byl většinu toho času v Horních Počernicích, to je na kraji Prahy. Takže to bylo takové výhodné, měli jsme vycházky do celé Prahy. No. Všechny dopravy byly zadarmo pro vojáky. To to celkem hrál. Mezi tím jsem byl ještě taky na takové zdravotní péšce v Uherském Hradišti a pak ještě taky nějaký měsíce v Jincích u Příbramy, když dokud ještě na ošetřovně nebylo místo, a tak jsem ještě tam byl na nějaké takové té pracovní četě. No a takže vzpomínky na tu vojnu máte vesměs teda? Docela dobré. Jsem potom ten 2. rok byl celý na ošetřovně, takže tam jsme měli takový svůj režim a docela jsme se tam že potkali s dalšími kluky, který taky někde dali se najevo, že třeba taky jak žili s tou vírou, takže jsme to tam mohli prožívat společně. Oni chodili všichni do nějaké práce, tam vojna bývala jenom v sobotu a jinak chodili do práce jako na stavby. Takže večery byly takové volné a takže jsme tam zažili docela pěkné chvíle. K tomu vašemu studiu a té vysoké škole, já jsem teda jako v tomto jako nepolíbený, to byla jaká vysoká škola, kde? To patřilo to ke Karlově univerzitě, ale od 50. roku to bylo přes tato fakulta přesunutá do Litoměřic. A po vysoké škole, po vojně, tak jste od roku 1983 v Příměticích. Tam jste začínal. No, v roce 81 jsem skončil. A Přímětice to bylo už takové první samostatné místo, ale předtím jsem byl ještě na 2 místech jako kaplan, že na takové zaučení, to se tak jako prakticky vždycky dělalo. Takže jsem byl rok na Starém Brně, na Mendlově náměstí a potom taky ještě přes rok v Novém Městě na Moravě. Jak tohle to funguje? Vy jste si Přímětice vybral, nebo vám byly určeny, stanoveny, nebo? Se nás nikdo neptal. Služba. Ale no, tam tehdy vznikl zrovna nějaký problém, tehdy byly že, trošku ty problémy s těmi státními úřady, takže bylo potřeba to tam jako nějak rychle vyměnit, tak si prostě vzpomněli na mě. No, my jsme za to rádi a od té doby jste ve Znojmě. V zimě na Mikuláše, pamatuju si, že byl strašný sníh tehdy. Jsem chtěl rychle přestěhoval do Přímětic. No. To už jsme ještě nebyli na světě. Tak mě chybělo ještě 5 let. Já jsem ještě už vladil v plánu. Mně ještě 5 let chybělo, abych se narodil. Proto říkám, že je to úžasné a že jsme za to rádi. Ta vaše kariéra je dlouhá, úctyhodná. My se k tomu ještě dostaneme k nějakým milníkům. Co je podle vás dneska na tom kněžství nejtěžší? No... A je ta služba dneska jiná, než když jste začínal? No samozřejmě, že je trošku jiná doba, že jo? Tak společensky je jiná, tak je samozřejmě i tohle trošku jiné. Řekl bych, že takovou věcí, která třeba teď cítíme, že je taky taková náročná, je to, že jsme třeba trošku osamoceni a že taková ta korektura těch nápadů, která je potřeba někdy, by jako byla od těch nejbližších, třeba někdy trošku schází a pak to přináší takové třeba trošku neporozumění a tak. Takže to je věc, kterou musíme někde jako, nějak nahrazovat, hledat, aby tohle toto bylo.
Já jsem to měl až otázku jako dál, ale tak to přeskočím. Myslíte, že k tomu přispívají i sociální sítě, to digitálno a tak podobně? No. Já jsem teď zaznamenal, je to asi týden 14 dní zpátky, kdy papež vyzýval kněží, aby nepoužívali umělou inteligenci pro vytváření textů pro svá kázání. Tak nepochybně je to něco, co se promítá i do té vaší práce. Samozřejmě ty sociální sítě, že hodně ovlivňují společenský život. Řekl bych, tady jako anonymně, že každý napíše, co ho napadne, prostě velmi třeba bez nějakých takových jako bez citu někdy. Jo, a tak. pocitu zodpovědnosti. No. To, co by prostě tváří tvář asi neřekl. Jo? Náš technik mi říkal, že někde vyváželi z kostela prostě nějakou dlažbu a teď tam nějaký pán nad tím stál a říkal, který hlupák to tady prostě z toho kostela prostě vyváží. A říkal, no to jsem já. A víte proč? Protože je tady vlhko až do 2 metrů, musí s tím prostě něco udělat. On hned začal brzdit a říkal, no já jsem to tak nemyslel. Kdyby mu to tak neřekl jako přímo do očí, takže to bych řekl, že je takový příklad toho, že to takhle jako k tomu trošku vede. No. Takže se tak jako to napětí trošku v té společnosti možná tím víc dělá. No. Já si myslím, že to vidím jako takovou neosobnost jako v tom dnešním jako dění, jako že člověk jinak se tolik nepotkává naživo a pokud se potkává takhle virtuálně, tak je to dost neosobní a dokáže si říct a napsat takové věci, které by, jak říkáte, vy takhle do očí nikomu neřekl. Pozorujete třeba i vy, protože ty sociální sítě nás na jedné straně propojují, ale jenom digitálně a obrovsky v lidech roste pocit osamělosti. Protože se dívají jenom do toho telefonu, zavřou ho a nemají kolem sebe nikoho, jak jste to teďka říkal. Vnímáte, že to může být třeba cesta pro tu církev, jak ty lidi k sobě jako přivést, nebo že je i přivedla, abyste jim řekli, že nejsou prostě na tom světě sami a že ten virtuální svět jako není to nejdůležitější na tom světě? Tak i k tomu určitě taky to poslání té církve je, aby to té společnosti nějak prospívalo tam, kde je to právě tohle nějak konkrétně potřeba. Tak určitě i takhle, ale i při nějakém setkání mládeže tam vyvstaly takové 2 názory od té mládeže. V prvé řadě říkal, vy s náma nekomunikujete. Biskup říká, jak to, že nekomunikujeme. Jsme tady spolu. No ale my komunikujeme jenom přes sociální sítě, to je naše komunikace. A tam moc nejste. Tak se tomu někdy musí i trošku přizpůsobit. Samozřejmě i tam to teda musí někde být, jako ta víra, že se takhle. Máte vy účet na sociální síti, na některé? No, nemám. Nemám. Máme tam na to, jako jsou to jiní lidi v té farnosti, kteří to jako tímhletím žijou. Takže já jsem teď třeba během olympiády viděl takový strašlivě vtipný video, ale už nevím, odkud to bylo. Byli to 3 kluci, kteří chodili ministrovat a jak je takový ten trojzvonek, jak se s ním cvinká, tak ho posílali jako ten curlingový kámen a on takhle jel tím kostelem a oni byli oblečení, jak kdyby reálně ministrovali, zametali předtím a mělo to jako tisíce pozitivních ohlasů na sociálních sítích a to mi připadalo jako strašlivě super, že k těm negativním věcem, které tam jsou, tak najednou ty lidi řekli, hele, jako skvělej nápad, úžasně jste nás pobavili, jako dobře, že do toho kostela chodíte a tak to byl takový jeden z mála pozitivních momentů, co já jsem tam viděl. Určitě to je způsob, jak přiblížit tu mladou generaci k té církvi. A za vás takhle z té praxe, aniž byste třeba porušil tu mlčenlivost, nebo jak je to? Zpovědí tajemství, to se tak se omlouvám. Co je tak nejběžnějším trápením, co trápí takhle, ať už to tu mladší generaci, nebo obecně celou společnost, co se za vámi chodí vyspovídat, poradit? Tak vy byste vypíchl něco? Myslím tím zrovna, bych řekl zpovídání, ale třeba ty rady. Myslím, že velkým problémem jsou vztahy, takové ty manželské, rodinné, pracovní, je to se hodně. I s prací za vámi lidé chodí, se radí? I s prací. Obecně vztahy, no. Vztahy, tak. Já si myslím, že to je právě souvisí, jak jsem říkal, s tím, že lidi spíš komunikují online, ať už to i v práci, to vidím u sebe jako ajťák, tak ta osobní komunikace, ty home office podobně, to vůbec nepomáhají.
No, takže spíš si myslíte, že dneska, když to srovnáte s tou historií, z těch desítky let zpět, tak je spíš společnost rozdělená, než spojená? Tak ona vždycky asi nějak byla trochu Polarizovaná, rozdělená, že jo, vždycky byly nějaké ty kontrasty, možná, že je to teď trošku víc, no. Že přece jenom zase člověk může křičet na těch sociálních sítích, než předtím si zakřičeli v hospodě nebo někde vlastně, tak teď může nadávat od rána do večera, se říct. Od sociálních sítí pryč existuje spousta jak to říct, stereotypů o kněžích. Jsou některé, které vás třeba v životě pobavily, aby jsme vedli spíš tu jako pozitivní linku, že jste třeba někam přišel a něco jste udělal a ty lidi z toho byli v šoku, že by to vůbec netypovali, že by kněz něco takového byl schopný. Tak ani mě tak moc nenapadá úplně takový konkrétní příklad, ale si to tak trochu je, že se samozřejmě jsou jako zařazení do takového nějakého jako vážného stavu a že se nečeká, že zrovna, já nevím, bude hrát fotbal. Tak je to jedna z věcí, kde mě jste utkvěl v paměti, jak člověk prostě ty určitý okamžiky se mu tam uloží, tak když tady ve Znojmě byl zápas amerického fotbalu, tak vy jste tam byl pozvaný na začátek a mně to přišlo úplně úžasný. Jo, to byla to teda záležitost těch, kdo to tam vedou samozřejmě a měli k tomu nějaké takové svoje důvody. Ale já jsem tam byl rád taky, bylo to moc hezký, jako pěkná atmosféra tam byla a nálada a tak. Je to nedá nezeptat, vy máte titul Monsignor. Je to titul, je to funkce nebo je to hodnost? Jak byste to jako popsal? Je to takový, bych trochu řekl, čestný titul. Jako. Vy máte od roku 2010, udělal vám ho papež, to bylo při osobním setkání? Ne. Tak papež mě nezná asi, to ještě Benedikt. Ano, Benedikt. Ale to je věc jako našeho diecézního biskupa, že nějaké musím požádat papeže, aby třeba těm jeho kněžím, který má k tomu nějaký důvod, jakoby uznání, dal takový titul. Už se to teď tolik neužívá, papeže Františka se to hodně omezilo, ty staré tituly. Takže je to takový hned, jak když se někdo řekne, že je třeba zasloužilý umělec, nebo já nevím, tak ani není z toho žádná funkce, ani žádné povinnosti a tak. Jo, no to my vás jako zasloužilého umělce nevnímáme. Co mně přijde na vás nejvíc fascinující, je to, kolik lidí i mimo tu víru vy dokážete oslovit. Kolik lidí, když se řekne pan Bartoš, tak jako zpozorní, naslouchá. Není to jenom kolem těch Vánoc, jak to jako typicky bývá, nebo třeba kolem Velikonoc, ale je to v průběhu celého toho roku. Proto, jak jsem říkal, i na tom sportovním utkání si pamatuju, jak najednou jako všichni jako stichli a poslouchali, co jste chtěl na tom hřišti říct. Čím si vysvětlujete, že to je, že dokážete ty lidi takhle oslovit? Tak já to tak možná tolik nevnímám, jako třeba vnímáte někde z druhé strany, ale tak bych řekl taky tím, že jako něco oni taky hledají, po něčem touží, že ta církev taky není jen taková ta uzavřená instituce, ale že jsou to vlastně nějaké společenství lidí, kteří něco hledají, po něčem touží, jdou po nějaké cestě nebo hledají nějaký cíl, že to všechno bych se mohlo do toho zařadit. Takže to bych řekl, že je asi tady to, že se nějak to potkává. Jo. Co vás potom jako dobíjí, myslím jako pozitivně nabíjí? Máte nějaký jako něco, co, jako, ať je to sport, nebo je to třeba, dejme tomu nějaká kartochvíle typu dobrá kniha, nebo... No víno to není. No, ale řekl bych, že když už je to tak jako něco, že potřebné, trochu si tak, jak se říká, vyčistit hlavu, no tak to jdu do Popic, do kapely nebo do Mašůvek, jako na nějakou cestu, která má nějaký cíl, prostě někam to směřuje, nejenom se tak jako jenom projít v lese, ale že prostě někam takhle směřuje, kde tomu cíli trošku nějak jako rozumím nebo vím, co to tam jako, co ho tam prostě vytvořilo a tak. Takže taková pouť, jak kdyby taková jako pouť a potom v rámci dovolené chodíme každý rok ze Znojma na Velehrad, takovou Spartou lidí, a tak to už je na celý týden cesty, tak to je taky takové, jako, no to se vždycky těším, že
něco tam prožije takového, prostě zase úplně jiného. No. To jsem se právě chtěl zeptat, jak bychom si vás představili na dovolené, jestli to je někde u Jadranu, nebo někde na chalupě, nebo právě zrovna ta cesta na ten Velehrad. Nikdy jsem jako... Kdyby si představil, kdybych ležel na pláži, jsem neskoušel, to taky naučil, ale spíš tohle takové cesty, nebo potom někdy s nějakými kolegy, někde třeba taky párkrát v horách. Tak, no. Jo, takže ta příroda, hory. A naopak, já jsem se tady poznačil, že se musím zeptat něco netradičního, co bychom u vás jako nečekali jako koníček. Já bych třeba řekl, u mě to jsou třeba moje lamy, jo? To je, považuji jako netradiční koníček. A u vás něco takového, jestli máte něco, co by vás někdo nečekal? No, nevím, co se teda jako od nás úplně jo, čeká. jasně, ano. Ale mě tak jako těší, často mi lidé přinesou nějaké dědictví, když se dělá stěhuje a dělá pořádek po takých jsem třeba spoustu starých knih a nějaké ty náboženské předměty a tak to docela jako vím, že to zase je plno lidí, kteří říkají někdy, nemáte nějaký starý křížek, to no, se koupíme v obchodě, že takový nějaký, který by byl takový ochmataný, prostě. No tak to zase ty věci takhle vyzbírám, protože mám se takhle, že komu dám, tím dělám radost. Na půdě na svatý Mikuláši jsem založil takovou historickou knihovnu, knížek, který asi obsahově už nebude nikdo nikdy vyhledávat, ale když vidím ty krásné vazby kožený, že jo, s těma zlatýma voříškama, že bychom to nevyhodili, tak tím se tak někdy jako bavím. To by mě taky bavilo, ale doma by mi to neprošlo. Dám klíč od půdy. Tak snad to manželka nebude poslouchat. To jsou ty pozitivní věci a já se teď zeptám i na to negativní. Lidem v té, budu říkat jako běžné práci, se občas stane to, že už je toho prostě moc, že vyhoří, mají pocit zmaru, třeba bezmoci a tak podobně, mají to jednodušší, vymění zaměstnání. Jak jste to měl? Vypotkalo vás třeba někdy taky v životě něco tady takového, nějaký jako moment, kdy jste zvažoval třeba nějaké jako jiné povolání, nebo máte to štěstí, že ta víra vás provází celým životem a nikdy jste nepřemýšlel, že byste vyměnil? Nejistoty, jak patří k trochu, bych řekl trochu k mé povaze, ale já jsem od začátku třeba nebyla jako nejistota toho povolání, jako spíš taková ta nejistota, jestli to tak je vůbec jako zvládnu, že nejsem takový pohotový v mluvení, třeba nejsem žádný studios veliký, tak jsem si říkal, že to vůbec jako půjde. Tak to mě tak jako trošku provázelo a občas na to narazím samozřejmě taky, že něco nejsem tak jako úplně schopen vždycky všechno, co se očekává, tak podle očekávání být tak nadšenej nebo otevřený, nebo jak bych to prostě řekl. Tak, ale že by až taková jako nejistota, která by mě jako nějak brala tu povolání, to asi ne. Trošku mi tak došlo, oni tady za mnou dávali vždycky ty studenty, kteří končili fakultu, tak vždycky rok tady byli u nás a potom to byli vysvěceni, takže se jich tady vystřídalo asi 33 po roce v tom Znojmě. No a to byli že pořád ty mladí kluci, každý jiný samozřejmě, tak mi to přišlo, že ani nějak nestačí člověk stárnout. Pořád přijde někdo nový, zase úplně se mu musí trošku přizpůsobit, jo, a tak bych řekl, že to nějak utíká nebo uteklo, ani by se to jako nepozoroval, že už vlastně toho bylo tolik. No. Podle mě tady ve Znojmě jako obecně ta role té církve určitě jako nespochybitelně patří jako k tomu životu a k tomu veřejnému jako dění. Jak vy ji vnímáte za těch posledních 30 let, když vezmu po revoluci tady, jak se vyvíjela, je furt stejná, i co se třeba týče
čísel, protože ona čísla, jak vy vnímáte, je... No, samozřejmě, že se to taky že trošku vyvíjí nějak. My třeba děláme asi každých 5 let takové sčítání lidí na bohoslužbách, kde se píše i kolik má kdo let a tak. A takže třeba, to bylo někdy asi před rokem, ve Znojmě průměrný věk lidí, kteří chodí do kostela 45 let. A to znamená, že jsou tam jako všechny generace. Jo. Když jsem viděl takový ten graf, kde byly ty sloupečky, takhle kolik je těch k tomu ročníku, tak to bylo tak víceméně vyrovnané. Některých bylo samozřejmě trošku víc. To jsem lidem říkal, zkušte to uhádnout, který bylo nejvíc, ale určitě to neuhádnete. Na ty populační ročníky, tak já bych to že to budou ty vyšší, že jo, já nevím, 65. No, tak by se to asi prostě hádalo. Tam tehdy zrovna v neděli, kdy se to počítalo, bylo nejvíc dětí do 1 roku. No, tam prostě 9 kočárků. Dobrovolně. Tak to hezky jako vykreslilo tu statistiku. Tak, no. Ale nejde jenom, že o to, kdo chodí na ty bohoslužby. Tady je třeba do svatého Mikuláše za den přijde, prostě, i když teď není zrovna turistická sezona, tak večer je tam třeba 40 svíček, to znamená, že tam jako ti domácí, nebo se tam mají důvod ty lidi se tam zastavit. Když jdu večer pozdě zavírat, ještě tam většinou někdo sedí, a vy jdete zase zavírat, budete už je 10 hodin, tak už my zase zavírat. A když je turistická sezona, tak těch lidí je tam, že to bývá třeba i 300 za den. Takže i to jsou ti, kteří tam něco hledají, tak jo, nějak po svém cítí tam nějaký takový, nech to říct, duchovnost je moc takovej otřebaný termín, ale něco tam vnímají, nebo tam ví, že tam jako můžou něco složit a tak. Takže bych mezi ty jako věřící nebo tu církev zařadili všechny tady ty, který neznáme, a je to takový společenství, prostě, který není uzavřený prostě vůbec a tak. K roli té církve, já jsem politik, tak se na to zeptat musím. Jak vnímáte vztah církve a politiky a měli by se zástupci církve vyjadřovat k politickým tématům a k té politické situaci? Ať už tady u nás, nebo prostě jako jinde, obecně. Asi by neměla nikdy církev mít tu pozici politické strany. To určitě by jako, že musí být nějak otevřená pro všechny a to už to bylo, že? určitě jsou jako věřící lidé ve všech stranách, prostě někde obsaženi, jo. A pak bych řekl, že každý má nějaký právo se samozřejmě jednotlivě vyjadřovat k situaci politické a společenské a tak, takže to nemusí být jenom nějaké takovéto nějaké oficiální prohlášení, zatím třeba nemusíme tak jako vždycky úplně stát, ale každý nějak vyjadřuje, že to prostě potom vytváří v té společnosti takový jakýsi podhoubí, nemusí to být takový ty hlasy, které teda jsou psané na první stránce někde, ale tím, že se o tom společně mluví, tak se prostě tříbí ty názory nějak, tak bych řekl, že to je to poslání té církve, taky tady někde působí tak jako mezi lidma prostě, než dělat jako takové jako velké nějaké vnější prohlášení a tak. Ty řeknu, my politici, ale nemyslím až tak sebe, já jsem tady jenom jako malý lokální politik, ale ty vrcholový nebo celosvětový politiky spíš myslím, že když třeba někdy tu společnost štěpí, tak mi právě přijde, že je tam pozice té církve, aby ty emoce jako tlumila, a ten dnešní svět je neskutečně turbulentní, že jo? Večer jdete spát, ráno se zbudíte a zjistíte, že je prostě jako bombardovaná jiná země, že se všechno možný jako mění. Jeden den máte ceny takový, druhý úplně jiný. Ta nejistota a turbulentnost toho světa je naprosto neuvěřitelná. Hrozně se zrychluje. Lidi, čím jsou starší, tím víc jsou konzervativní, tím víc by chtěli ten klid, aby se ten svět neměnil. Tak tam já třeba taky vidím pozici té církve, aby těm lidem pomáhala tady tohleto vstřebat. Tak myslím, že se nesmí nikdy příliš projevovat jako agresivně do toho vstupovat, že to je prostě vždycky špatně. Dovolím teda ještě zeptám, přeci jenom toto vrtá hlavou, protože jsem z pozice zaměstnance vždycky zvyklý na nějaký
jako výplaty a porady a výkazy práce, co jsem ukázal, udělal. Jak to funguje u vás? Máte jako nějakého nadřízeného, k kterému se zpovídáte? V Římě je nadřízený. Musíte jako jak kdyby výkazy práce nebo omluvenky a podobně? Nebo... Z legrace se říká, že pán Bůh je vysoko, papež daleko. No. Ale máme, církev je rozdělená na ty území, takže jsou takzvané diecéze, to je asi přibližně třeba, bych řekl, Jihomoravský kraj, ten na Jižní Moravě, tak tam máme toho svého představeného biskupa, my jsme zaměstnanci toho biskupství. Takže on se stará o všechny tady tyhle ty věci, aby jsme tady nějak měli z čeho žít. A potom máme každý přidělenou nějakou tu farnost, nebo dvě, třeba když jsou malé a tak. A dohromady to vytváří zase takové menší oblasti, kterým se říká děkanství. Takže nás je tady asi 15 na Vranovsku a na Znojemsku dohromady, kteří se scházíme každý měsíc a já mám tak jako nějak na starosti. Jako farnost jedna. Jako to děkanství. Jo, těch 15 farářů tady z té oblasti, že se prostě každý měsíc potkáme a něco spolu prožijeme. Že jsme se taky měli taky pořád nějak tak jako vzdělávat se a nějak se taky pozdružovat a ty praktické věci, které je potřeba řešit a tak. Bych se taky zeptal s dovolením ještě na jednu otázku, doufám, že nebude příliš osobní. A vy jste v loňském roce oslavil 70 let a úctyhodný věk, zdraví vám slouží. A v tom klasickém povolání vlastně 65 člověk jde do důchodu, může odejít, důchod logicky se dosáhl taky. U ozbrojených složek, třeba u policie, tak v 65 dokonce pak jako musí jít a vlastně ta jejich pracovní náplň končí, ale vy sloužíte dál, za což my jsme teda moc rádi, ale jak to bude teď ještě s vaší budoucností? Tak my po té stránce zaměstnání při dosažení 65 dostáváme taky důchod a pokud ten člověk může, má teda ještě pokračovat v té církvi do 75. V 75 by už neměl mít funkci, měl by ještě pomáhat třeba tam, kde je to možné, podle jeho možností, jako takový výpomocný kněz, který dělá nějaké věci už pod nějakým jiným správcem teda. Takže za 5 let Znojmo bude čekat velká změna. Ano, se těšit na mladou krev. No. To je ještě dlouhá doba. Mám to znělo pozitivně. Já jsem si tady s dovolením připravil takový set takových rychlých otázek. Je to A nebo B. Je potřeba nad tím moc nepřemýšlet, takže vždycky jako vypálíme tady s Jakubem nějakou rychlý dotaz a jenom vyberte si jednu z těch dvou možností. Tak já začnu ticho nebo hudba? Spíš ticho. Jste spíš ranní ptáče nebo noční sova? Rád bych byl ranní ptáče, ale večery jsou většinou tím klidem, kdy se dá něco dělat. Tak dál k tomu nápoji, pivo nebo víno? Bych možná řekl, že spíš zmrzlina. Dobře, orientace. Město nebo příroda? Tak asi příroda. Vezmu Znojmo, a tady vaše nějaké nejoblíbenější místo. Máte tady místo, kam rád chodíte? Samozřejmě kromě kostela. No, tak to je takový ten svatý Mikuláš. Tam někdy chodím dokola pořád. Ještě potřeba. A tak bych řekl jinak v tom starém městě, že je to tak jako pro mě tak ta historie vždycky ke mně taky takhle mluví. Kdyby jste teď měl říct jednu větu Znojmáků, nebo můžete i vícero, ale nějakou vaši myšlenku a poselství? No, já bych řekl, buďte hrdí na své město. Spousta těch lidí, kteří sem přijdou, tak říkají, vám se tady musí žít. Tak bych si tak přál, aby z toho Znojma všichni odcházeli s tím, že tady něco pěkného mohli zažít a to nám na tom taky musí záležet, aby se tady oni s něčím dobrým mohli potkat. Já za sebe bych jako zakončil taky pozitivně ideálně, s nějakou nadějí nebo vírou. Teď to nebude směřované k Znojmákům, ale k městu jako takovému. Když se dneska podíváte na Znojmo, já věřím, že pozitivně vidíte nějakou naději, nebo to zní možná hloupě, ale Znojmu. Co byste popřál jako městu jako takovému, a ne jako Znojmákům tady žijící? No, tak
Jedině naději bych viděl, bez naděje to nejde. Musí prostě vidět ta vize, která se vždycky nedosáhne, ale musí před náma být, takže bych moc přál, aby pořád byla, nás nikdy neopustila. Takový závěr jsem doufal. Končíme pozitivně. Já vám moc krát děkuji za tento skvělý, pozitivní rozhovor, který věřím, že přiblížil všem posluchačům vaši činnost, vaši službu a já moc děkuji za ten čas strávený s vámi. Taky moc děkuji. Hezký den, naschle. Děkuji. Hezký den.